dává jinou, tak už je to červené. Ještě ten zelená, jo? Víš? Jo. A v té mašině je dalšího semaforu, tak to skočí vystrojí. Super, že? No, jde potom ven. Já zase pozdravím, že tady. Celá s tím hrabě. Kdyby to bylo dobrý spot, ne? Mám to dát? Ne, jako tak, jako... Jak na foťáku, víš, tak to bylo dobrý spot. Až tam je ten most, tak. No to bylo tak, tak. Já tak chci být taky. To je zase mašina, jo. A kde chrání vody chvíli, jo.
takzvaný relikvík. Svítí to, jo? Že to svítí. Vidíš mě? Jo. Já ho hovno vidím, kdyby ho sníl. Je to super tady, že? No, voní, voní. Thank you.
není. Ještě můžeš, a teď se pojď podívat, co jsi udělal. ty to budeš platit. Točí mi jenom podvozy, ne? Ty vlaječky, vidíš, to byly ty původní, co jsi s mama volil na 1. maj, ne? Tam byl ještě srbakos. A hvězda. Myslím si, že mi chce rozbít tu brašnu, že ti chce rozbít tu brašnu, to chladivo. Se to zdá jako zdravý les? Ne. To nejsem schopný udržet v klidu. Ti upozorňuji, že domů přijdeme ve 2 ráno. To nevadí, ve 2 ráno to je dobré. Nemůžu rovno na hokej dívat. Dáša bude nadávat. Dáši, já vím, no, ale tak víš, jak mám rád ty vlaky. Ne, on to je jedno, jestli přijdu v 10 večer nebo.
Super.
tady nemáš baterku. Ne, to nevadí? Úplně ví, jak ta trať klesá.
Už jede. Ne? Větví každou šišku. Na posvít někde tady blíž, na tu klembu, ještě blíž ke mně. To je tvá akci. Chyba, to chceš si najít? No tu ne, tak někde musíme najít něco. To jsou ty nikokadmiové baterky, jo, ty jsou v prdeli hned. A zase se dají nabít. To je s tím, ne?